copy. Code 3, ETA 3 minutes. Copy 184. Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour. Sounds serious. Is it a riot? A call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene. 131, please advise. Maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients. That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal? Still, gives you the creeps, doesn't it? 127, 124, please respond. Joseph, you think there's a connection? It's a possibility. I believe the records were sealed. Anyone on scene, respond. Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over. 184, be advised. Some cop of each of our sons is seeking a memorial. Is there any... God damn it! Jesus! Junior Detective Kidman. Any thoughts? Nothing yet. I'm sure we'll know everything once we get there. Dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around. Right. Ahoj lidi, já zdravím tady Vlčák a vítám vás u The Evil Within. Nové série, prvního dílu nové série. Vidím to tak, že to bude vycházet tak jednou týdně. Přece jen je to hororovka. Tak si myslím, že by víckrát bylo zbytečný možná. Si říkám, jestli to není až moc potichu, ale tak je to přece jenom... No tak. Tam již je tady taková... Smells like blood. All right. Stay sharp. Možná bych se mohl podívat, jestli na to jsou... Titulky někde, čeština. No, asi nic hezkýho se tady neodehrálo, že? Jo, zrychle nejde běhat. OK. Už jdu. Are you injured? What happened here? Can't be real. Trochu mi připomíná Anthonyho Hopkinse. I've got him. The security cameras might tell us something. OK, mrknem se. A tak přidej trochu, kámo. What the hell?
Nic, co by vypadalo jako milý probuzení. Jsi ošklivý, víš o tom? No, hejbu myší. Rotátuju kamerou. Nevidím tohle. Tam na něj se jde jinde víc podívat. No, rotátuju, co mám dělat? Ten nůž chci prostě. Respektive tady na mě bliká, takže ho mám vzít. Jo, repeatedly, ok. Ještě pojď, pojď. No, vidíš, že to jde. Super nápad. Jinak nehrál jsem to ještě, jo, takže nevím, co mám dělat, kde, jak, proč. Myslím si, že... Jo, tak myslím si, že tohle bude chytřejší. Ty bys mohl vypadnout. Jo, přesně jak, přesně jak. Tohle je jediná část, kterou jsem hrál. Tady jsem sebral tohleto. A šel jsem pryč. Dělej. Ještě uvidíme, jak dlouhý díly budou. Ten první udělám normálně klasickou 20-minutovku. Já to viděl. Já to viděl, ale nejde s tím nic udělat, tak jako co mám dělat? Krom toho, že teď musím utíkat. A tak jako utíkej. Jako motorovkou by to bolelo. Ale tak jako... Dělej! Fujde humus. Humus. Ještě větší humus. No, paráda. Bůh ví, jak stará krev z cizích lidí do ty rány krvavý. No, to je paráda, to je zdravý. To určitě přežijeme ve zdraví. Bez nemocí. Závidím mu to. Okej. Tady nic asi není nikde. Máme nějakou zbraň nebo něco? Asi ne. Tak, ještě si to umím ve stoce. No fuj, nějaký špinavý humus prostě. Ale tady jsou dveře. A.
Jak zjistím, jestli tady někde něco je, nebo jestli se tady dá něco sebrat. Když mi to tady nic neukazuje, asi nic. Tak poles, no. Space pickup. Mhm. No, upřímně jsem čekal, že na nás vyskočí, jo. No, tam je mříž, takže mě mile překvapilo, že na nás nevyskočil. Tady s tím bohužel nic neuděláme. To je všechno zamčený. Tohle jde nějak otevírat. Ne, asi ne. OK. Takže jdeme jedinou možnou cestou. To mám radost. Co pak jít na nás někdo ze spoda? Ne? Dobře. No nevím, co nás čeká. Ani neslibuju, že tu hru dohrám až do konce. Možná se zaseknem někde. Někde něco nedám. Nerozdejchám. Jo, jasný, tady si to moc se přečtem. Mouse wheel scroll. A proč to neskroluje? To je jedno. Tady nic. No, ale tady to tlačítko, no. No ty krávo. To se mi vážně nelíbí. Ale jako vážně. Já vůbec nevím, co mám dělat tady. Počkej to jako za sebou. No ty vole. Teď jsem si všiml, že to je za sebou táhnem takovouhle krvavou stopu. Potřebovali bychom se někde vyléčit, jako nechci ti do toho mluvit. Radši jsem použil kontrol, ať jsme trochu nějaký. No, hele, ale jako... Control, hide, OK. Ta krvavá stopa ho určitě k nám nějak jako nepřitom. Ty vole. Vypadni. Jo, a krabice tam klidně nerostou, to je jako v pohodě. Ty krávo, docela jsem se lék. Půjdeme dál? Já furt slyším v sluchátkách. Možná můžeme počkat, až ho neuslyším. Třeba, já nevím, hodinu. OK, já vylezu. Jasně, jasně. To nebyl úplně dobrý abad. OK, tady bychom mohli v klidu prolíst, ne? Jasně, že nás nevidí. Nechoď. Hej, táhni jako do prdele. Opáš se sem jít. Vypadni. Doufám, že ti dojde benzín. Hajzle. No to je super, jo. Jako tudy ale neprojdu. Co když se tady schovám? Bude to mít nějaký efekt, jakože by třeba tady rozbil ty bedny.
Jo. Jo, rozbil je, dobrý. No a teď běž pryč. Dál běž, kámo, jako. Nebudu vylezat ještě. Možná jsem měl, sakra. Ještě já počkám, kam půjde. OK. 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 Počkej, já ti uteču. Jo, shit, to vystih, kámo. Počkej, já ti uteču, jo. Tak ne. Vydrž, vydrž, jo. Počkej, co mi to nepovedlo. Vydrž. Nech mě. Počkej, utíkám, vole, nevidíš? Jo, tak to bylo dobrý, jo. OK. Hej, on mě schodil do nějaký skřínky, tak to jako... OK, tak to bude fakt zábavná hra. Jo, tak... Jo, jasný, schovej se tam, blbče. OK, dobrá. Ano, rozumím tomu. Já potřebuji, abys šel tam takhle, jak tam byly ty bedny. No, počkáme. Prostě vypadni. Ne. Jo, jo, vypadni. Space pickup, OK. OK, to zní nadějně. A nebo taky ne. Hele, on teďka půjde tam. Počkejte, jako tohle vykoumám. Nebo taky ne. Ještě, že je slepej. Ještě, že je slepej a nepřemýšlí moc. OK, kam půjdeš, prosím tě? OK. To jsem potřeboval, abys... Jo, já tudy neprolezu. To je v prdeli. Prosím tě, ale jako... Wow. Wow. OK. Uf. Doufám, že za náma nevyrazí najednou z ničeho nic. Checkpoint. No. Dělej, jdi. No, jsem to věděl, že ten kretén přijde, vole. Dělej. No dělej, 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 les. Noha tě bolí, no dobrý, v pohodě. Nepotřebuješ nohu, dělej. Ježíši Kriste, no to... Uf, ještě, že to má automatický dveře.
Jo, vstup si řetěz, to je, děláš dobře, ještě. No, tak vidíte, že jsme to zvládli. Jedna smrt, pohoda. Ono jich ještě bude tak 100, 200, 300 tisíc těch smrtí a bude to dobrý. No, ani si nezakouříš, kámo, to je dobrý. Tu nohu si ováš někde. A bude to ještě lepší. OK, takže pokud jste ji neviděli, byla tady... To už máš tu nohu v pohodě, jo? No, dobře. Pokud jste ji neviděli, bylo tady intro úvodní. Nebo intro. Taková nějaká písnička, kde to napsalo, že to je od Bethesdy a nějaký jména vývojářů a těch. Pokud jste ji neviděli, tak mě to označilo. Taky potřebujeme dojít... Z nějakého jiného checkpointu případně? Tohle je východ. Tak tam dojdem. Must be dead. Everyone all right back there? Just a few bumps. We're fine. Fine. Fine.
fine? We will be once we're far away. She fine? A little further and we'll be fine. OK, byl to velmi zajímavý začátek. Hodně zajímavý. A jak jsem říkal, pokud jste tam neviděli tu písničku s tím videem, tak mě to označilo kvůli autorským těm nesmyslům, a tak jsem to vystříhnul. No, bude to ještě zajímavý. Takže já vám děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud nemáte, dejte odběr, budu za to rád a budu se na vás těšit u dalšího dílu ze hry The Evil Within. Mějte se a ahoj!